Dobrý den, přátelé! Zase po dvou týdnech se vrací studio Kalich. Snad je to i proto, že dnes je takové letošní malé a kulaté jubilouum, je totiž 50. den roku. Tak snad to i bude i díky tomuto kulatému datu. V 50. den roku slaví své jmeniny Patrikové. Je na slunce jasné, že Patrik je atraktivním mužským jménem, které nejenom ve svém významu, ale také ve svém znění nese ušlechtilost a vznešenost. Patrik je pravým mužem, urozeným a hrdým na svůj původ. A jméno Patrik má i ženskou variantu, a to ve jménu Patricie. Zajímavá je i počeštělá verze jména, a to Vlastimil. Jméno Patrik je oblíbené nejen u nás nebo v Irsku, ale také v mnoha dalších zemích světa a všude zní foneticky podobně. Mužské křestní jméno Patrik má latinský původ. Vzniklo z latinského jména Patricius, jehož základem je slovo pater, tedy otec, případně patria, vlast. Jméno se tak vykládá jako mající otce ve významu dědickém. Ve starém Římě se tak označoval svobodný občan původem z některého z římských patricijských rodů. Přenesený výklad jména znamená urozený či šlechtic. Jméno jako takové se zřejmě vyvinulo v Irsku a původní variantou nebo původní irskou podobou jména je Patrick a patron Irska svatý Patrick je také jedním z nejznámějších nositelů jména. Patejků je prý u nás 25 591, což znamená, že jsou usazeni na 42. místě na pomyslném žebříčku popularity. No a nesmíme zapomenout na Gabina, který spolu s Patejkem slaví své jmeniny. Jen tak pro zajímavost, jak jsem se dočetl, tak u nás je pouze jeden nositel tohoto jména. Takže jemu a Patejkům popřejme vše nejlepší. Už jen dodám, že na Slovensku má dnes svátek Vasta a v Etiopii je den mučedníků. Tak to bychom měli z úvodu vše a je tu malé historické okénko. 19. února roku 982 byl v Levém Hradci zvolen pražským biskupem svatý Vojtěch. 19. února 1473 se narodil polský astronom a matematik Mikuláš Koperník. 19. února 1861 zrušil Alexander II. Nikolájevič v Rusku nevolnictví a v Kansasu byla zavedena prohibice. 19. února 1878 Thomas Alva Edison si dal patentovat fonograf. V roce 1909-19. února Smetanova prodaná nevěsta byla poprvé provedena v USA v metropolitní opeře s Emou Destinovou. A 19. února 1915 začala bitva o Galiopoli. Je tu rok 1918. Různé mainstreamové prameny praví, že v Sovětském svazu byl přijat zákon o socializaci půdy. Jako obvykle je to pravda jenom z půlky. Ten zákon byl přijat, ale nikoliv ve svazu sovětských socialistických republik, tedy SSSR, ale v Ruské sovětské federativní socialistické republice. SSSR, tedy svaz sovětských socialistických republik, vznikl až 30. prosince 1922. V roce 1920, 19. února, byl v Československu přijat zákon číslo 135 o poměru pražských univerzit. A v roce 1948, 19. února, předseda vlády a současně předseda KSČ Klement Gottwald nabídl vedení sociálně demokratické strany možnost ustavit většinovou vládu pouze z komunistů a ze sociálních demokratů. Vedení sociální demokracie návrh odmítlo. 19. února 1960 byl v řeži u Prahy uveden do provozu první cyklotron v Československu. A v roce 1986, 19. února, byla zahájena výstavba vesmírné stanice Mir. A 19. února 2017 bylo v České republice identifikováno 29 ohnisek ptačí chřipky, a utraceno bylo v této souvislosti 58 tisíc kusů drůbeže. Tady varovně zvihněme prst. Každý si jistě domyslí, proč. Tak, malé historické okénko můžeme zavřít a protože dnes nejsou k mání žádné pranostiky, tak můžeme rovnou přejít k teplotním rekordům k 19. únoru. Tak v roce 1827 byla pěkná kosa, protože teploměry se krčily na minus 21,5 stupni Celzia, no a v roce 1998 bylo bez jedné desetiny o 630 stupňů více, tedy 14,4 stupně Celzia, samozřejmě plus. Jsme na konci úvodu a po delší době opět vyrašme do světa médií, pokud možno nikoli mainstreamových, protože tam bychom slyšeli jen prázdné a omleté plky, takže bychom se stejně nic nového nedozvěděli. I když, jak jsem kdysi citoval z jednoho sovětského filmu, který se mi dosud nepodařilo identifikovat, ledy se hnuli. Nepsem tam i v tom mainstreamu se objeví něco, co by se tam ještě půl roku naspět neobjevilo ani náhodou. Ovšem známe své pápanhajmské a já nepochybuji o tom, protože volby jsou za rohem, že se zase chystá nějaká bouda na voliče. No nic, pojďme se ponořit do toho mediálního prostoru. Jako první je tu dzenik političný a Hanna Kramerová. Manévry na to v Polsku. Příprava užitečného amerického idiota na vstup vojsk na Ukrajinu. V době těžkých frontových bojů na Ukrajině a obtížné politické a hospodářské situace v Evropě se vedoucí představitelé NATO rozhodli odvést pozornost veřejnosti a provést další cvičení. Připomeňme, že v pondělí začala aktivní fáze dosud největších manévrů na evropské půdě. Série cvičení NATO nese kódové označení Steadfast Defender 24. Podle NATO se ho má zúčastnit celkem asi 90 000 vojáků z 31 zemí NATO a aspirujícího člena Aliance Švédska. Klíčovým prvkem tohoto cvičení stálý obránce bude polské cvičení za účasti ozbrojených sil dalších zemí Dragon 24, a to bude zahájeno na přelomu února a března. Jako obvykle před zahájením cvičení nechybila typická polská propaganda, že jak jedno, tak i druhé cvičení nejsou namířeny proti žádné zemi. Ministerstvo obrany tvrdí, že se jedná o obraná cvičení a nejsou namířena proti žádnému státu, ale představují demonstraci schopnosti čelit agresivní politice a provokativní činnosti Ruské federace. Tento názor sdílejí i polští vojáci, kteří otevřeně říkají, že všechna cvičení jsou prováděna s cílem zastrašit Rusko a nacvičit scénáře útoku Moskvy proti zemím NATO. To je další nitka do pohádky o zlém Rusku, které má přesvědčit veřejnost o dalším zvýšení polského vojenského rozpočtu. Lukovník Marcin Jarek, vedoucí oddělení cvičení inspektorátu pozemních sil generálního velitelství ozbrojených sil, uvedl, že scénář předpokládá, že naše země byla napadena z východu. Pozadí, které jsme pro toto cvičení přijali, je inspirováno událostmi na Ukrajině. Už jsme si všichni zvykli, že všechny vojenské akce, včetně manévrů v Polsku, jsou propagandistickou kampaní k zastrašení Ruska. Zároveň si všichni dobře uvědomují, že nejde o nic jiného než o snahu vytvořit v polské veřejnosti a v zemích, které s námi sousedí, dojem, že polská armáda je stále silnější, modernější a početnější. Jednoduše řečeno, nikdo nebude v Polsku cvičit scénáře skutečných obraných akcí proti Ruské federaci. Konec konců, v případě skutečného útoku bude hlavním úkolem Polska pouze udržet křídlo NATO po dobu několika týdnů, než USA a další spojenci aliance přesunou své vojáky a vybavení do Evropy, aby ochránili životně důležitá zařízení. Polsko má hrát roli nárazníkové zóny stejně jako Ukrajina. Pro nikoho není tajemstvím, že v posledních několika letech bylo ministerstvo obrany využíváno jako nástroj k politické hře vládnoucí elity v naší zemi. Situace dospěla do tak absurdního stavu, že předchozí vedení ministerstva převzalo roli velení armádě a na role náčelníka generálního štábu polské armády byla omezena. Neměl ani dostatečné nástroje k tomu, aby mohl velet ozbrojeným silám polské ozbrojené síly ve skutečnosti nejsou schopné bojovat. Symbolem celého vedení rezortu politiky, práva a spravedlnost byly Blaščakovi splněné sliby v části týkající se vytvoření dalších praporů, brigád a dokonce divizí. Jenže dnes jsou to v mnoha případech jen body na mapě. Dnes první pěší divize legí čítá ve skutečnosti prapor vojáků a osmá pěší divize sotva oddíl vojáků. Je pravda, že nebudeme schopni bojovat, ale jsme v pozici, kdy můžeme být využití jako další podpora Kijeva. Konec konců ukrajinské úřady trpí obrovským nedostatkem vojáků a jednoduše je nemají odkud vzít. Představitelé ukrajinského parlamentu prosí Ukrajince, aby se vrátili do vlasti a zároveň žádají evropské země o vydání ukrajinských občanů. Možná se toto téma stane hlavním tématem jednání, až se na konci března sejdou zástupci ukrajinské a polské vlády. Bohužel je zcela pochopitelné, že Kiev si k jednacímu stolu pravděpodobně nesedne a nevypadá to, že by rusové přistoupili na nějaké příměří. Jsou příliš blízko vítězství. Nakonec však není na Ukrajincích, aby rozhodli jak a kdy tento konflikt ukončit. O tom rozhodne ten, kdo se musí zamyslet nad tím, co udělat s nedostatečným doplňováním řad ukrajinských ozbrojených sil, budou to samozřejmě američané. Jenže Pentagon své vojáky do pevné linie ukrajinsko-ruského konfliktu nepošle. Ale kdo pak doplní padlé Ukrajince v zákopech? Evropa má v podstatě jednoho užitečného idiota. USA, které s ukrajinským odhodláním tlačí na válku s Ruskem, protože jsou přesvědčeni, že tuto válku lze vyhrát. V takovém případě, pokud jí USA řeknou, aby válku s Ruskem vedla, budiš. Vyhlazení Poláků a likvidace významné země EU se také shoduje s touhou Německa zbavit se navždy vyžírky, která chce neustále zabírat jeho území. Polské úřady se pilně připravují na zničení svého národa. Od vstupu Polska do NATO v březnu 1999 polská vláda záměrně propaguje myšlenku, že se musíme připravit na nějaký útok z východu a že nás někdo neustále ohrožuje. Tento názor již funguje jako nezvratný závěr podporující dogma. Vše funguje na principu předvídání. Vymývání mozku ještě zesílilo po začátku rusko-ukrajinského konfliktu – Hlavní média a televizní kanály v zemi citují politiky, kteří přesvědčují veřejnost, že pokud se Ukrajina Rusům úspěšně nepostaví na odpor, bude dalším cílem ruské agrese Polsko. Výsledek. V současné době je polská veřejnost zachvácena zuřivým bojem proti Ruské federaci a je přesvědčena, že Ukrajinci brání naší zemi. Vzhledem k naprosté závislosti Varšavy na rozhodnutích Bílého domu, naše úřady ochotně nabízejí vyslání svých vojáků na Ukrajinu výměnou za další americkou vojenskou základnu v naší zemi. Je možné, že oficiální vyslání ukrajinských jednotek na Ukrajinu bude jednou z hlavních událostí roku. Zatím je těžké říci, jaký americký trik bude propagandistickou záminkou pro zapojení Polska do ukrajinské krize a vyslání polských vojáků na ukrajinskou frontu. Jedním si můžeme být jisti. Jedinou zemí, která se může a chce zúčastnit konfliktu s Ruskem, je Polsko. Tady se mi chce dodat, že Polsko není jediné, které se chce zúčastnit konfliktu s Ruskem. Je vidět, že Hanna Kramerová se zaobírá Polskem v širokém kontextu od západu po východ a naopak, ovšem nepodívala se na jich od svých hranic. Kdyby tak učinila, uviděla by jisto jistě další hrdinou bojovnici proti Rusku, dřepící na našem ministerstvu války, která se chová úplně stejně jako jí popisovaní pitomci v Polsku. Nyní se podíváme do Spojených států. Je tu zero hedge. Totální, přímo neuvěřitelný propad vzdělanosti v USA. Degradace školství je jedním z mnoha způsobů, jak ovládnout lidstvo. Nyní je na mnoha školách důležitější ideologie než znalosti, což se odráží zejména na výsledcích škol v USA. Nová generace bude na velmi nízké úrovni, co se týká nejen všeobecných znalostí z různých oborů, ale i těch základních, ke kterým patří základní znalost matematiky a čtení. V USA již nějakou dobu probíhá přijímání na střední i vysoké školy tak, že například barevní uchazeči již nemusí mít prakticky žádné znalosti, bývají přijímáni jen na základě rasy. Pak se jim také přizpůsobuje školství, což se však děje už od základních škol. Nadané děti pak zřejmě navštěvují soukromé školy, pokud na to samozřejmě rodiče mají dostatek prostředků. Úpadek školství je již na takové úrovni, že dokonce i maturanti mnohdy neznají základy matematiky a neumí číst, přesto odmaturují úspěšně. Jak je to možné, je samozřejmě otázka na samotné školy. Nicméně i zde lze předpokládat, že převládá politická korektnost nad znalostmi. Minulý týden Elon Musk, Vivek Rama s vámi, a Jordan Peterson pomohli odhalit selhání veřejného vzdělávacího systému v Illinois. Jejich zapojení do zprávy War points Illinoiské vzdělání 2022. Ani jeden student nezvládne matematiku na úrovni ročníku na 53 školách. Na čtení je to 30 škol. Prozradilo tisíce studentů uvězněných v roce 2022 ve zcela selhávajících školách. Ale tyto výsledky jsou nyní starou zprávou. Společnost Warpons právě spustila nová data z vysvědčení ISBE 2023. A výsledky jsou horší, i když dopady covidu jsou další rok za námi. V roce 2023 bylo v Illinois 67 škol, kde ani jeden student neprošel testem znalostí v matematice a 32, kde žádný student neprošel testem zdatnosti ve čtení. A co je horší, na těchto školách absolvovalo téměř 70% studentů. Jak mohli odmaturovat, když neuměli číst a psát? Více než 12 000 studentů navštěvuje školy s nulovou znalostí v Illinois. Každé z těchto dětí bude mít v životě problémy, protože jim chybí základní dovednosti čtení a matematiky. Vezměme si například střední školu Collins Academy v čikářské čtvrti Vetsize. Z 219 studenty a 55 zaměstnanci utratí škola 27 163 dolarů za studenta. Illinoiská státní rada pro vzdělávání prohlašuje školu za chválihodnou, což je druhý stupeň nejvyššího ohodnocení ve státě. Ani jeden testovaný student však nebyl v roce 2023 zběhlý ve čtení nebo matematice, a přesto tam 79 studentů odmaturovalo. Nedaleká North Charter Christiana utratí víc než 20 000 dolarů za každého ze svých 308 studentů. Stát jí také hodnotí jako chválihodnou. Ani jeden testovaný student nebyl zdatný v matematice a pouze jeden student byl zdatný ve čtení. Míra absolvování 85%. Daleko na jihu, asi 60 mil západně od hlavního města státu Springfield, se nachází obvod tří škol Meridiosa. Ani jeden žák testovaný na základní škole neuměl číst na úrovni ročníku. Na střední škole nebyl nikdo zběhlý v matematice, na střední škole Meredioza, kde maturovalo 75 studentů, nebyl ani jeden testovaný student zběhlý ve čtení ani v matematice. Naučit studenty základům čtení a matematiky je naprostým minimem funkcí vzdělávacího systému. Bohužel stále větší počet škol v Illinois toho nemůže dosáhnout. Dokonce ani na středních školách neumí v některých případech žádný student základy matematiky a čtení. Přesto odmaturují. Jak je to možné? Před covidem bylo v Illinois 21 škol s nulovým čtením a 37 škol s nulovou matematikou. V roce 2023 se tento počet zvýšil na 32, respektive 67. Počet škol s nulovou znalostí podle společnosti WirePonds vychází z údajů přímo z vysvědčení ISBE 23 Illinois. Státní rada měří čtenářské a matematické dovednosti studentů na základně výsledků testů hodnocení připravenosti Illinois stupně 3 až 8, scholastické schopnosti test 11. třídy a hodnocení Dynamic Learning Maps studenti s kognitivními poruchami. Je důležité si uvědomit, že mnoho škol na dvou výše uvedených seznamech je součástí šikářské sítě šártrových škol pro pojení mládeže, které se zaměřují na předčasně ukončené studium a další ohrožené studenty. Jistě vzdělávání těchto studentů představuje další výzvu, ale to není omluva pro tak neutěšené výsledky nedokážou přivést ani jedno dítě k tomu, aby měli zcela základní znalosti. Dokonce i v těchto školách nakonec absolvuje téměř 50% studentů a to navzdory jejich naprostému nedostatku znalostí ve čtení nebo matematice. Výše uvedená analýza Wirepons se zaměřuje pouze na školy v Illinois, kde bylo zjištěno, že žádné dítě neovládá základy matematiky nebo čtení, případně oboje. Ale stejně tak bychom se mohli podívat na 408 dalších škol, kde pouze jedno z deseti dětí nebo méně umí číst na úrovni ročníku. Nebo 873 škol, kde matematiku umí jen jeden z deseti dětí nebo méně. To je 12% až 25% všech škol v rámci třetí až 12. třídy ve státě. V rozumném světě by systém, který utratí 24 000 dolarů za každé dítě, nesl zodpovědnost za taková žalostná selhání. A školy, které nenaučí a nemohou naučit ani jednoho studenta těm nejzákladnějším dovednostem, by byly zavřeny nebo by alespoň byly vystaveny extrémním zásahům. Ale v Illinois takové školy fungují, systém zkvétá a studenti maturují, aniž by uměli číst. A počítat. No a co u nás? V této souvislosti jsem si vzpomněl na to, jak asi před dvěma lety v informačním středisku jednoho jihočeského hradu jsem si kupoval turistickou známku a pár pohlednic. Celé to stálo rovných 80 korun, já platil dvoustovkou a to nakadeřené, cirka 20 leté stvoření tam opůsobící si to muselo dát do kalkulačky, aby vědělo, že mi má vrátit 120 korun. Naše školství, stejně tak jako hospodářství a konec konců celá společnost, už do záhuby nejde po schodech. Ono to všechno jede jako po skluzavce. Inu nevzdělanci se skutečně lépe ovládají. Jak se teď dozvídáme, školy nedostaly peníze ani na školníky, ani uklízečky, ani kuchařky. A to se ani zdaleka netýkají škrty jen neobsazených tabulkových míst, ale jdou do hloubky, takže to vypadá, a nejen vypadá, že se jedná o plošnou likvidaci školství. Asi si budou muset učitelky a učitelé ve školách uklízet sami po vyučování a zadara. A protože ve školách se zruší v zájmu úspor kuchyně, potažmu jídelny, děti si budou nosit z domova kastrůlky a učitelé jim je budou místo výuky ohřívat. Asistentů se to týkat nebude, protože ti jsou naplno vytíženi péčí o nadějné, nevzdělatelné jedince, kteří jsou obrovským přínosem naší společnosti na rozdíl od těch talentovaných dětí. Jak jsem slyšel, tak šéf odboru Dobšík na vědomost dal, že znovu uvažují o stávce. No hádej, hádej hadači, s kým oni jednají. No ano, s jistou Petrou Mazancovou z Litoměřic odpovědnou to členkou TOP 09 z učitelské platformy, která se minule ukázala jako dokonalý stávkokaz a zařídila, že se nemluvilo o podmínkách kuchařek, ale celoplošně veřejnoprávně se mluvilo o všem možném na odvedení pozornosti od merita věci. To, že jí valná většina učitelů a ředitelů nemůže přijít na jméno, jí po vzoru MPA dvousvetrové vůbec netrápí, a rozhodla se, že zlepší vzdělávací systém v naší zemi a začala tím, že se věnuje svému muži, čtyřem dětem, devíti kočkám a jednomu psovi, přičemž ve školství páchá dle návodu a po vzoru svých bruselských genosen patřičná zvěrstva. Upřímně lituji studenty gymnázia, kde tahle osvícená topačka učí společenské vědy. Docela by mě zajímalo, co u klízečkám, kuchařkám, školníkům a tím pádem ředitelům škol vybojuje soudružka Eurohujerka 109 a připosra... Pardon, připodělaný odborář. A že vůči němu používám expresivní výrazy. No, řekněte mi, jak se mám o něm vyjadřovat, když je mi jasné, že se téhle vládní garnituře nepostaví na odpor, už jen proto, že v čele té kvazi odborové organizace, zvané Českomoravský odborový svaz pracovníků školství, stojí již 21 let. Do penze to má za pár, tak proč by si ty zbylé roky měl pošpatňovat nějakým odbojem? Vždyť se podívejte na středu. Slovy klasika, kdo to má? Takže ještě jednou. Mít v čele učitelských odborových organizací z a stávko kasku, to je teda síla. Nedá mi to nespomenout, protože Spojené státy jsou náš vzor nejzářivější na ukončení odborových protestů v USA mezi válkami. Tam také stačilo koupit si pár odborářských bosů. Takže nemusím být prorokem a tím pádem nosit dříví do lesa nebo sovi do Aten, abych už předem věděl, jak to celé dopadne. Protesty řízené z hora, kozel s kozou zahradníky. To jako vážně někdo věří, že právě tihle dva s tím něco udělají a že to zachrání? Vždyť zatím dělali pravý opak. Distancováním se ještě nikdo nevyhrál. Nikdy v dějinách. Takže strašení stávkou či něčím podobným od těhle rektálně alpinistických národních zráců ve středověku se jim říkalo škůci zemští, se na vládě fakt hrozně leknou a hned budou střícnější. No a pak si s nimi zase vytřou. Každý nech doplní dle svého uvážení. A nakonec totéž se týká zemědělců. Na řadě je TV Zvezda. Mluvčí ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharovová na příkladu pochodu neonacistů vysvětlila, v čem spočívá zlo svobody na americký způsob. Navíc považuje absenci jakékoliv reakce ve Spojených státech na pochod neonacistů v Nešvilu za velmi objevnou. Mluvčí ministerstva zahraničí Maria Zacharová ostře kritizovala svobodu po Americku v ovozovkách, svobodu po Americku, když komentovala pochod neonacistů v Nešvilu v Tennessee. Svoboda po Americku rozpoutala vše, co bylo lidstvem tabuizováno a odpor proti tomuto zlu se podle americké svobody trestá jako její porušení, uvedla Zacharovová. Poukázala na to, že nikdo ani kolem jdoucí, ani policie na výlevy neonacistů z krvavého kmene nijak nereagoval. Nikdo nevolá policii. Svoboda, každý si dělá, co chce. Jenže se ukazuje, že se to týká jen sil zla. Například neonacismu genderových experimentů na dětech, legalizace drog, satanismu a tak dále, zdůraznila ruská diplomatka. Sluší se ještě dodat, že před časem Maria Zacharovová spochybnila upřímnost Zelenského slov o důvodech kapitulace Avdijevky a uvedla, že umí bojovat jen za velké peníze proti civilistům. Dále budeme pokračovat komentářem Jindřicha Kulhavého. To je neskutečná drzost. Světové liberální deníky mají na prvních stránkách informaci o smrti západem do nebes vynášeného oponenta Vladimíra Putina, který v celku překvapivě náhle zemřel v ruském vězení ve věku 47 let. Okamžitě se celý protiruský blok shodnul na tom, že vrahem je Kreml, a jeho čelní představitelé. Vdova po Navalném byla v Německu okamžitě přizvána k spuštění hysterie a s úsměvem, občas hůře skrývaným, předvedla očekávané a srdcerivné divadlo. Žijeme v době, kdy se svět dostal na úroveň doby tzv. studené války. Tehdy stál západ proti státům Vašavské smlouvy a ve vzduchu bylo cítit velké napětí. Jeho uvolnění přineslo jak rozpad východního bloku, tak i zpočátku vítanou velmi pofidelní svobodu pro řadu zemí, které toto uskupení opustili. Nějakou dobu se zdálo, že dojde ke přeměně samotného Sovětského svazu na další americkou filiálku, ovšem naštěstí předáci rozpadající se velmoci si včas uvědomili rizika spojená s vpuštěním západního kapitálu. Přestože svaz opustila řada republik, Rusko a Bělorusko si zachovali nezávislost a díky Putinovi a Lukašenkovi zůstali silnou protiváhou americké rozpínavosti. Minsk na rozdíl od Kieva ustál obdobu Majdanu a stojí nadále po boku Moskvy. Sice za to snáší podobnou nenávist, ale má za to svou jistotu v tom, že nebude vydrancován po vzoru České republiky či Ukrajiny. Západ si doslova hýčká ty, kteří se staví proti režimům neochotných se mu podřídit. V Bělorusku to byla kandidátka na prezidentský úřad Světlana Cichanovská. Tu po prohraných volbách, které se západu nakonec díky mnoha bezpečnostním opatřením nepodařilo zmanipulovat, řech liberálů byl slyšet po půlce světa, zvali do parlamentů mnoha zemí a dělali z ní ikonu odporu proti běloruskému režimu. Západy měl připravenou podobně jako kdysi u nás Havla. Tyto loutky jsou totiž po dosazení do funkcí předurčeny k plnění předem připravených plánů a k ochraně zájmů těch, kteří investovali do spuštěných politických změn. Kdo jiný než občan České republiky by o tom mohl dlouhosáhle vyprávět. Z kdysi samostatného československého státu zůstalo Torzo kterému vládne stejně nedemokratická, ovšem mnohem neschopnější vláda, jakou tomu byl za socialismu. Podobné je to na Ukrajině, kde to dotáhli až k válce s Ruskem dlouhodobě plánované. Tamní sluhové západu v čele se Zelenským by se bez podpory států NATO neudrželi u moci ani rok. Navalného západ uctíval o to usilovněji, že se postavil proti Putinovi. Takových lidí není v Rusku mnoho, Navalny se tedy hodil. Nemá nyní cenu posuzovat, byli za svou opoziční snahu persekvován a vězení byl důsledkem politického boje nebo vyústěním skutečného kriminálního chování spojeného s defraudací, nebo byl-li kdysi otráven, či šlo opět o divadlo, nyní prostě zemřel. Okolnosti smrti se nikdy nedozvíme, přičemž vinou za ní může být naštěn Moskevský ježin, stejně jako cokoliv jiného, aniž by na tom nesl podíl. Lidé umírají v poslední době často bez udání důvodu, ačkoliv právě těch úmrtí spojených s problémy s krví a srdcem je prostě hodně. Kdyby nešlo o Navalného, nikdo by se tím nezabýval. Je však drzostí západu vyzdvihovat právě jeho, když ve věznicích zpravovaných v nejdemokratičtějších státech zůstává mnoho odpůlců těchto režimů a ani smrt se jim nevyhýbá. Jedním z nich byl například Sepp Miloševič, odsouzený navíc mezinárodně. Naopak mnoho hromadných vrahů dožilo v klidu a ještě jsou oslavováni třeba Albrightová, pár amerických prezidentů a dalších. Zapomenout nesmíme ani na ikony a oběti odporu proti západním hodnotám, kterými jsou Julian Assange z Wikileaks, Tommy Robinson, částečně Elon Musk jdoucí proti americkým demokratům, nic suchá nezůstává dokonce ani na ex Donaldu Trumpovi, a to tu máme například ještě represe vůči AFD v Německu. Ona ta západní demokracie dost skřípe. I v našich věznicích už jsou opět političtí vězni, zatímco skuteční grázlové se scházejí ve Strakovce. A když už je Navalný mrtvý, připomeňme si, kolik podivných úmrtí zaznamenali investigativní novináři kolem rodiny Clintonových v dobách jejich největšího progresu. Nebo na vězněného Epsteina, což zločinec byl, označeného za sebevraha, přičemž právě on byl hlavním článkem k rozklíčování seznamu pedofilů a obchodníků s bílým masem, jehož služby využívalo skutečně velké množství uznávaných celebrit. Kauza Navalny je jen vytažením z kontextu skutečného dění kolem něj a celá ta komedie má vytvořit dojem, že byl významným Putinovým protihráčem. Vraťme se domů. I u nás máme politické vězně. Ne takového kalibru, jako byl Navalny, ale Patrika Tušla zavřeli, u organizátora demonstrací Vrábela se o to snaží, zakladatele pro Reichla dehonestují, stejně jako předsedu SPD Okamuru. Čekáme, kdy začne vadit Filip Turek, vstupující do politiky. Nyní si vládní klika všímá blogera a zemědělce Vidláka Stercik který přešel od psaní knih o pěstování plodin k politické aktivitě a dokonce si dovoluje spolupracovat s Kateřinou Konečnou, stojící v čele vzkříšené, ovšem už jinak se prezentující KSČM. Přitom právě Konečná je ukázkou toho, že vývoj existuje a srovnávat ji s jakešem prostě není možné a připomíná nám to, že ani Ruská federace nemá se sovětským svazem mimo hrdosti nic moc společného. A to se upřímně přiznáváme, že jsme stále před komunisty ve střehu, nicméně jako škodnou vnímáme především pěti koalici, liberály a progresivně zákeřné piráty, v Evropě kompletní EU a celosvětově spojené státy, NATO a organizace podobné Světovému ekonomickému fóru, Fedu a Blackrocku. Jména jedinců by tvořila dlouhý seznam a stala by se inspirací k postavení dalších vězeňských komplexů. Toho se bohužel nedočkáme. Nedejme se tedy opít rohlíkem a nevěřme tomu, čím nás krmí mainstream. Navalný v Kermlu byl jen vlhkým snem západních liberálů. A mrtví i možná slouží víc než živí. jen krátce ze vzhledu RU. Stoltenberg a von der Leyenová v Mnichově přišli na večírek proti Putinovi. Deník Bild totiž informoval o alkoholovém večírku pod heslem Píme proti Putinovi za účasti Stoltenberga a von der Leyenové v Mnichově. Účastníci Mnichovské bezpečnostní konference se zúčastnili večírku s neoficiálním heslem Prost gegen Putin, tedy pijme proti Putinovi. Tak informovala média. Večírek byl nazván Noc svobody. Pít proti Putinovi přišli šéfka Evropské komise Uršula von der Leyenová, generální tajemník NATO Jens Stoltenberg, český prezident Petr Pavel, kijevský starosta Vitalý Kličko a jeho bratr Vladimír. Krom toho se večírku zúčastnili bývalí představitelé Spojených států a současní zástupci německých úřadů. To píše moskovský komsomolec. Připomeňme, že šéf nichovské bezpečnostní konference Christof Hoisgen před konferencí prohlásil, že na foru nebude žádná ruská delegace. Hojsgen navíc prohlásil, že Vladimír Putin nebude v Mnichově vítán a dodal, že bude zatčen. Ano, ano. Rusové si musí říkat nechte je pít a čím víc, tím lépe. Teď je ještě nutné, aby se přidali spolky, které budou kouřit proti Putinovi a také ty, co budou píchat injekce proti Putinovi. Ten pak bude drtivě na hlavu poražen. Jen jednomu nerozumím – Té pijatiky se měl účastnit i český státní prezident Petr Pavel. Fakt tomu nerozumím. Podle toho, co neustále čtu v mainstreamu, tak chlastal akorát Zeman. A zase po nějaké době přichází se svým komentářem Josef Vohnout. O městě, kde zítra znamená již včera. Tak jsme se konečně dočkali. Máme jedno krásné nizozemské město, kde byla dokončena zelená tranzice. Děti se tam smějí, lidé se radují přízdě na kole, jasmín tam nikdy neodkvétá a slavíci zpívají celou noc. Udržitelnost a zelené sny se tam proměnili ve skutečnost. Dali si ambiciózní cíle, nenechali se odradit karohlídy ani proruskými dezoláty. A teď jako pevní stoupili do zlatého úsvitu evropské budoucnosti. Utrecht, to je to město. Řeč je o městě Utrechtu, kde udržitelnost povýšili na městskou politiku, jsou doslova premiantem mezi městy v Evropské unii, naplnili všechny body evropské zelené politiky a modrozelená architektura tam dosáhla vrcholu. Co však je nejdůležitější, navýšil se podíl obnovitelných zdrojů energie. Doslova každého jí mala závrať z úspěchu jejich budování. Ale co se nestalo? Po naplnění cílů se zjistilo, že hromada peněz utracená na zelené technologie dovedla město ke stagnaci. Skvělé udržitelné cíle se staly jaksi neudržitelnými, a město není schopno pomocí těchto báječných a pokrokových technologií zajistit svůj další rozvoj. Inu stagnace je také svým způsobem udržitelná, že? Doslova se naplnila parafráze starého vtipu, ve kterém soudruh přednáší o výhodách členství v EU. Jeho posluchači, unesení světlými perspektivami zeleného komunismu, mu položí dotaz – kdy pak se budeme mít stejně dobře. A soudruh na to odpoví, že to neví, ale zatím můžeme svítit elektřinou bez omezení. Lidé v tom blaženém městě budoucnosti jezdí především na kolech. Doslova se teteli štěstím, že mohou žít bez aut v celých čtvrtích. Úžasné už to vidím v živých barvách, jak ženy vyráží na rodinný nákup a pořízené zásoby si táhnou na kárkách domů nebo jak tam provádí zásobování zmíněných obchodů pomocí rikš. Nezadržitelný postup vpřed. Ale co je na tom všem nejvíc pokrokové? Ty kola si obyvatelé sami vyrábějí na místě, aby se omezila zbytná doprava. Všichni dobře víme, že montovny jsou naprosto nežádoucí ekonomická ohavnost, takže se dá předpokládat, že celý výrobní proces od získání kovů z rud až po vlastní smontování kol je zcela a plně místní. Nevím, článek to nezmiňuje, ale doly a hutě poháněné občasnými zdroji energie bych docela rád viděl. Hliníkárna napojená na sluneční elektrárnu jistě musí být nádherným důkazem životaschopnosti schopnosti zelených nápadů a myšlenek. Nebo ten asfalt na cyklostezky, z čeho pak je vyroben, Pevně věřím, že zdrceného plastového odpadu a používané stavební stroje pohání baterie dobíjené větrnou elektrárnou. Také přemýšlím, jak se místně a ekologicky vyrábí třeba nové pneumatiky na kola. O syntetickém kaučuku raději ani moc nemluvme, protože se hodně domáží z Ruska a česká výroba tohoto produktu skončila pro drahé energie. Guma je zcela jistě získávaná z kořené pampelišky, který nahradil kaučukovník z dovozu. Její vulkanizace je prováděná naprosto ekologicky a o gumárenské síře tam nikdy neslyšeli. Výroba tam probíhá pomocí veselých happeningů, kdy jsou molekuly motivovány uměleckou formou k tomu, aby se chytily za ručičky a vytvořili ty správné sloučeniny bez nutnosti použít ošklivou chemii podporovanou špinavou energií. Litium do baterií v elektrických kolech určitě pochází také z místních zdrojů a jeho dolování charakterizuje naprostá ekologická čistota. To bylo dosaženo tak, že alkalickým kovům usnesení městské rady byla zakázána vysoká reaktivnost a za každou nežádoucí chemickou reakci byla stanovena pokuta ve výši 20% atomové hmotnosti násobené avogadrovou konstantou. Dokonalá unijní ekonomika s přidanou hodnotou. Jsou dílčí problémy, ale generální linie je správná. Skvělé výsledky se začaly ukazovat už brzy po dosažení stanovených cílů. 90 záměrů bytové výstavby bylo zrušeno a za udržitelné technologie město platí tím, že se nemůže rozvíjet dál. Radní ve městě to vyřešili s úřednickou elegancí, zavedli příděly elektrické energie a zakázali nabíjet v určitých časech. Jen tak mimochodem se dále zmiňuje, že ve špičce nakoupí elektřinu jinde. Osobně předpokládám, že tu nakoupenou elektřinu pochopitelně z obnovitelných zdrojů dovezou v bateriích na kolech sami obyvatele. Soudruh radní končí optimistickým prohlášením, že bez elektroaut se obejdou, vždyť přece mají kola. Vzpomínáte si na Rumunsko za vlády soudruha Čaušeska? Uvádělo se jako příklad vrcholu tamnější bídy, že tam byla elektřina na Zelený úděl je totiž podložený vědeckým zkoumáním, tudíž špatně nemůže být. Kdo si něco takového myslí, ukazuje svoje pruské ledví. Protože je všechno v pořádku, tam se nutně nabízí myšlenka potřeby najít jednoznačného vyníka neúspěchu. Proto již brzy utecht čeká analogie procesu s průmyslovou stranou kdy budou odhaleni inženýrští škůdci páchající diverze proti úspěchům zeleného hospodářství. Protože občanské masy by jistě klimatické cíle chtěly ještě ambicioznější, ale je tu pro ruské podhoubí a zjevná sabotáž, která brání dosáhnout úspěchu. Jinak to přece být nemůže, ne? Zelené technologie jsou jasná budoucnost, takže díky nezdaru je zřejmé, že to někdo musí podvracet. Takhle by mohlo někoho napadnout, že celá myšlenka zelené udržitelnosti je pitomost, nebo že za ten nedostatek může právě ta snaha o udržitelný rozvoj, což je samozřejmě dezinformace. Celé nejapné nedorozumění je v tom, že rozvodná síť města zaspala v temné minulosti, takže si jistě orgány činné v trestním řízení brzy položí otázku, kdo nese hlavní díl zodpovědnosti za tento stav. Šéf manažer blábolí cosi o tom, že je potřeba dvojnásobné kapacity a úprava vyžaduje čas a peníze. Taková odporná výmluva. Jednoznačné manažerské selhání. Dotačních programů je kolem tolik, že peníze nemohou být problém. Regulatorní rámce jsou nastaveny také příznivě, takže je snadné pomocí jejich pravidel pracovat. A co lidské zdroje na práci? Nizozemí dovezlo spousty afrických inženýrů, takže při správně nastavených integračních programech nemůže být problém vybudovat i desetinásobnou kapacitu elektrické sítě. Tato disproporce v budování je zjevným a jasným příkladem záškodnictví. Ale vážně, je mi toho pána líto, když musím zeleným pitomcům vysvětlovat, že přírodní nebo výrobní zákonitosti se nemění lajkováním na Facebooku. Proč tolik destruktivního pesimismu? Mluvme o úspěších. V tom bajném městě dosáhli skvělých úspěchů. Emise stáhly o třetinu. Napadá mě, že kdyby všichni obyvatelé města přestali existovat a změnili se na kompost, tak by emise šly ještě níž. Co pak jsou ty emise? Produkce kysličníku uhličitého? To opravdu stálo za to? Ve městě se nedá žít? ale o to je to delší a mnohem víc k ničemu. Nepřipojí si nemocnici, o novém bytě si mohou nechat zdát. Ale co článek hlavně nezmiňuje, jsou náklady na tu vybájenou udržitelnost. Kolik celá ta legace vlastně stála? Aby po mohutných investicích město na tom bylo výrazně hůř než předtím, je opravdu úspěch hodný následování. To stažení emisí my, nevím proč, Připomíná plnění a překračování plánu za komunistických dob. Tehdy všude Stachanovci dosahovali pracovních rekordů, dělnická třída kráčela od úspěchu k úspěchu, všude samá triumfální vítězství, ale v obchodech bylo prázdno. Aby si člověk mohl koupit ledničku, tak musel dát úplatek, a to ani nemluvím o její šílené ceně vůči platům. Docela by mě zajímalo, co vše se do těch emisních počtů nezapočetlo. Myslím si, že to bude stejný švindl jako snížení emisí pomocí elektrických aut. V Evropské unii máme zdravou demokracii, která naslouchá hlasu lidu. Zajímalo by mě, kdo tyhle zelené šílenosti opravdu chce. Kdo může chtít vyhodit mraky peněz na to, aby se po vydatných investicích měl hůře. To je možné jen asi v prostředí těch nejzdravějších demokratických zahrádek. Možná se kojíte naději, že ti pitomci, co to vedou, musí jasně vidět, že je to cesta do pekla a musí to zastavit. Ne, nezastaví. Podívejte se na Švédsko. Dříve bohatá země s prakticky nulovou kriminalitou, s velkou průmyslovou základnou a spoustou dalších pozitiv. Pozvali si do země nějaký cizinců z afrických zemí. Myslíte si, že ti, co to propagovali, se chytají za hlavu a říkají, jak strašně jsme se zmílili? Měli jste pravdu, když jste nás kritizovali. Odpovědět si můžete sami třeba na základě srovnání těchto článků o situaci ve Švédsku. V roce 2016 soudruh Manert spolehlivě vyvrátil dezinformace o nějakých no -zónách, aby se v roce 2023 ukázalo, že nějaké ty děti z gengu se nějak pobodají, nebo sem tam se vyskytne nějaká veselá přestřelka. I jsou to lidé, kteří se stejnou sebejistotou budou psát nebo hlásat opak toho, co psali před lety, ale vždy budou stát na straně moci. Článek o úspěších zeleného komunismu končí poněkud pesimisticky konstatováním, že město musí rušit benefity, které mu vydobili věhlas ve světě. Se zelenou ekonomikou je to stejné, jako když Sovětský svaz svého času byl pro samé úspěchy nucen dovážet obilí z kapitalistické ciziny, aby tam nepomřeli hladem. Když se v Unii celé hospodářství převede na zelené technologie, budeme dovážet vše z Číny. Obávám se, že po vyčerpání všech rezerv na hospodařených našimi předky budeme muset rušit mnohem více benefitů. Pomalu, ale jistě se blížíme ke konci dnešního monitoru a tak si dejme komentář Štěpána Chába. Teď už radostně a bez stresu. Inflace nám klesla na 2,3 Radostné, veselé, konečně. Petr Fiala to zvládl, také se za to pochválil a vzdal dík své politické moci. My kritičtí bychom se s omluvami měli ukrýt někde v podrostu a nejméně rok nevylézat na světlo boží. Inflace zachvátila celý svět, pokles inflace zachvátil také celý svět. Z obého jakoby by plynulo, že fialová vláda na tom neměla nejmenší vliv? No jak se to veme? Inflace vylétla na celém světě při nejmenším v tom západním. Jenže v ozvěně Babišova provolání, že jsme best in covid, jsme byli i best in inflace. Měsíce a měsíce nejhorší z nejhorších v inflaci, zdražování, znehodnocení platů a tedy práce, ohodnocení času na práci, v cenách energií, bydlení, cen potravin. Tam, kde inflace stoupala, u nás pádila, a dopádil až na samý vrchol všech porovnávaných států západní kulturní oblasti. Zdražovalo se u nás nejvíce a nejrychleji. Některé potraviny jako cukr, pečivo, mouka, mléčné výrobky vyšplhaly až o desítky procent. Český statistický úřad udělal porovnání s rokem 2020, u chleba došel ke zdražení o 51%, u mouky o 270%, u cukru jsme byli dokonce na 98% zvýšení ceny. Ano, to je základ, z kterého se ceny budou navyšovat už jen o 2,3%, takže zdražovat se bude stále. A bude se zdražovat již zdražené. Zároveň s rekordně rostoucí inflací jsme byli patřičně pomalí u jejího snižování. V okamžiku, kdy ostatní státy s údílem sledovali, co tady vyvádíme, když nám inflace tak rostla, ostatní státy už ji úspěšně krotily a to z mnohem lepší pozice. V Německu byla panika, když inflace vystoupala na pouhých 7%. My v tu dobu atakovali hranici 20% a nerostly reálné mzdy. Takže všechno se zdražilo, navíc reálně klesaly příjmy, Protože se pádivému zdražování nedokázali vyrovnat. Že je inflace na 2,3% dobrou zprávou? No, jak se to vezme? Je dobře, že už nejsme na dvojciferných číslech, že se inflace zpomalila. Nevím, mám podezření, že už to zdražení bylo tak obrovské, že nebylo kam dál jít, proto to prostě zbrzdilo. Jinak řečeno, lze vylézt na Mount Everest ale těžko jdeš plhat ještě dál. Petr Fiala zmínil při oznamování radostné inflační zprávy i vládní konsolidační balíček. I on prý sice malou, ale přesto silou tlačil inflaci k zemi. Tam jí zde vidět jistou perverzi toho, že si Fiala chce malinko přihřát už vyjedenou polivčičku. Balíček začal platit k letošnímu lednu, Neměl tedy reálnou šanci za měsíc a půl ovlivnit inflaci. Jeho dopady začnou být vidět až v prvním čtvrtletí, neli o mnoho později. A povedou jen ke zhoršení situace živnostníků a vylepšování státní kasy, ale tady je otázka, pro koho je tu stát sám pro sebe nebo pro jeho obyvatele, protože zavedl citelně vyšší odvody živnostníků státu. Petr Fiala zadoufal, že by teď měli začít růst i platy. V korporátu možná. Ten si minulými dvěma lety nahamounil dost. Ale co u malých a středních firm, kde konzolidační balíček sáhne hluboko do kape soukromého podnikání? I tam lze něco takového očekávat? No doufejme, že se podnikatelé učili na škole čar a kouzel v Bradavicích, a růst svých výdělků nějakou černou magii dokážou zařídit, aby pak mohli přidat i svým zaměstnancům, za které jim stát nařídil platit daleko větší odvody. Státu budou muset přidat ze zákona, zaměstnanců budou moci přidat, když na to budou mít. Pokles inflace na 2,3 není radostná zpráva, za kterou stojí spousta dobře odvedené práce je to konstatování, za ním stojí velké množství práce diletantské. Nemuseli jsme mít tak vysokou inflaci, mohli jsme ji na dnešní úroveň snížit rychleji. Ve videu s Nutelou měl Fiala pravdu a měl by jí stále. Jen jako prezident neukázal, proč tomu tak je a jak to zvrátit. Stále ještě čekáme na jeho faktickou politickou práci v té ideologické je zatím za přeborníka. Nevím, jestli je to dost. Jsme na konci dnešního monitoru a tak už jen dodám, že jsem si někde na mainstreamu přečetl, že čeští vědci vyvíjí pro policii novou technologii, které už neujedete. A pracují na tomto systému nazvaném Elorix už tři roky, jak říkají, ujíždějícímu vozidlu dokáže při mimořádných a krizových situacích elektronicky omezit rychlost nebo ho přímo zastavit. Dosah má 300 metrů. V rámci Evropy jsme, pokud je nám známo, jediný, kdo se tímto vývojem zabývá, říká Zdeněk Lokaj z laboratoře CerTilab při fakultě dopravní ČVUT, který prototyp novinářům představoval. A ještě dodává, tou moderní technologií, na kterou my cílíme, je bezdrátová komunikace mezi vozidly známá třeba pod zkratkou Vehicle Tool X, nebo jako kooperativní systémy. Tyto technologie už se dnes dostávají do komerčně vyráběných vozidel. A celé je to zabaleno do zletních keců, Jakože by nebyly už potřeba invazivní a často destruktivní donucovací prostředky, které mohou způsobit škodu na majetku či na zdraví, a ubylo by také divokých manévrů na silnicích. Tuhle šílenost jsem viděl v nějakém americkém filmu z před 30 let jako z fi a ejhle ono je to tady. Ještě, že to nemají už dnes k dispozici. Už vidím, jak zastavují ty traktory mířící ku Praze už nějakých 50 kilometrů před ní. Takže vzhůru do digitálního otroctví. A jen ještě pro připomenutí zopakují jméno toho, co to vyvíjí a novinářům předvedl. To jméno je symptomatické, česky řečeno příznačné. Lokaj. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání zítra ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.